Já vás vítám u nového povídacího videa na téma po porodu zpátky do formy. Je to téma, které jste si zvolili v anketě na mém Instagramu a také tohle téma je mi docela dost blízké, protože jsem ho nějakou tu dobu na tom Instagramu i sdílela. Také bych vám chtěla říct, že jsem pro vás napsala knihu Nový start, která vyšla před 2 měsíci a je právě určená maminkám po tom porodu. Ale mám tady v poznámce napsané nejen po porodu, takže to je samozřejmě i pro maminky, které jsou časově vytížené a neví, co mají vařit. A nebo prostě ženy, které jsou taky časově vytížené a neví, co si mají třeba uvařit do krabiček do práce, takže tady najdete plno inspirace. A taky jsem v knize věnovala pár stránek k tomu, abyste věděli aspoň základní věci ohledně potravin a pohybu, plánování, jak si vlastně máte vypočítat svůj denní kalorický příjem, co je to kalorický deficit. Najdete tam i moji proměnu. Kdyby vás to více zajímalo, tak se můžete podívat do odkazu tady dolů pod video. Dám vám to tam do popisku, knihu si můžete objednat přes mé stránky. No a jdeme zpátky k tématu. Tohle video bude takové spíš doporučení, budou tady informace i pro vás, mé vlastní zkušenosti. Já jsem si tady na papírek napsala nějaké body, které bych tady chtěla zmínit. Tohle video už natáčím několikrát a vždycky se mi stane, jak si ho poslechnu, tak, že jsem tam prostě nezmínila to důležité. Tohle téma je za mě opravdu obsáhlé téma a nelze vám tady povědět ve zkratce úplně všechno. Takže já to teď rozdělím na 2 skupiny. Na skupinu cvičení a zdravou stravu. Ještě než začnu, tak pokud nevíte, kdo jsem, tak já se jmenuji Anet a na Instagramu jsem pod přezdívkou Fit Anet, kde nyní motivuju 18 000 žen ke zdravému životnímu stylu. Sdělím tam i svoji proměnu po tom porodu i průběh mého těhotenství, takže pokud vás to více zajímá, můžete se mrknout i tam. A asi jdeme na to. Moje vlastní zkušenost bude z pohledu teda těhotenství. Já jsem měla těhotenství docela pohodové, určitě tam můžu teda zmínit i ty dny, kdy mi prostě nebylo dobře, takže jsem odpočívala a nic jsem nedělala, ale z 80% jsem se snažila vést ten život pořád v pohybu. Soustředila jsem se na tu zdravou a vyváženou stravu. A já osobně jsem zastáncem stravování metody 80/20, což znamená, že 80% věnujete zdravému stravování a 20% tomu nezdravému. A tohle aplikuju ve svém životě dodnes a nepočítám si žádné kalorie, protože je to pro mě ztráta času, ale myslím si, že je důležité, aby každý z nás věděl, jaký je jeho bazální metabolismus a v jaké energetické hodnotě by se měl každý z nás pohybovat. Protože se mi hodně stává teďkom, jak tvořím ty jídelní plány, tak každá druhá klientka se pohybuje pod svým bazálním metabolismem a nehubne. Jí strašně málo. A tím, že omezíte to jídlo, tak prostě to není otázka hubnutí, ale je to spíš otázka vašeho zdravotního stavu, že se tam začne zpomalovat ten metabolismus a nastanou tam různé zdravotní komplikace a nikdy to nepřinese pro to tělo nic pozitivního. Ale tohle už je téma té stravy, takže o tom si budeme dneska taky povídat. Tak, v těhotenství jsem měla o 15 kg navíc, takže to pro mě bylo náročné jak po té fyzické stránce, tak po té psychické stránce. A ke konci těhotenství jsem se už hrozně těšila na to, jak prostě nastartuju tu svoji zdravou stravu ještě víc, jak se budu věnovat tomu cvičení, jak zase pojedu od začátku a jak se to tělo bude měnit. Přece jenom tohle bylo moje první těhotenství a jsem neměla absolutně žádné tušení, jak vlastně to tělo bude po porodu vypadat. Je pravdou, že před tím porodem jsem měla docela vyrysované to tělo, měla jsem i vyrysované břicho a tím, jak mi rostlo to bříško, tak to prostě byl úplně nezvyk, protože to břicho najednou bylo takhle obrovské a jak jsem porodila, tak pořád to břicho tam bylo.
bylo úplně gumové a já jsem si myslela, že jsem stále těhotná. Ale mohu vás ujistit, že tohle je pouze dočasný proces a všechno se zase srovná. Tak, mé pocity byly asi takové, že jsem se cítila naprosto mizerně. Byla jsem oteklá, ospalá, neměla jsem žádnou energii a tohle už vlastně mluvím, když jsem byla ve stádiu po tom porodu, když už jsem byla doma. Byla jsem v období 6 nedělí. Kristiánek se mi budil za 2 hodiny a když si teďkom vzpomenu tady na ten režim, tak vlastně nebylo to zase tak špatné, protože teďkom je to úplně jiné a mám na sebe méně času. Ale vždycky si říkám, že když si nastavíte nějaké priority, tak jde potom všechno lépe. Já jsem vlastně po tom porodu, jak jsem přijela domů, tak jsem se hned zvážila. Já vím, že vážení je strašně demotivační proces, zvlášť když má někdo třeba i menstruaci, anebo když někdo kojí a zvlášť i po tom porodu, kdy to tělo prostě je nadopované různýma hormonama, je tam prostě hormonální změna a ty faktory, které ovlivňují tu váhu, je opravdu hodně, takže to je úplně nesmysl vážit se. Já jsem to udělala, protože jsem byla hrozně zvědavá a měla jsem nějakých 66 kilo. Tak jsem si to napsala na papírek, zvážila jsem se, změřila a tím jsem prostě měla napsané na papírku jako pro orientaci. Každý ten progres jsem si dělala co měsíc, protože nemá smysl, abyste se každý den vážili nebo měřili. Samozřejmě tohle to můžete dělat každý týden, protože po týdnu nějaké ty změny tam jsou, ale opravdu minimální. Zdravé a udržitelné hubnutí by mělo být zhruba 0,5 kila ztrátových za týden. V případě, že kojíte, tak se říká, že tam je ten proces spalování docela rychlejší, takže můžete spalit více energie, ale v případě, že si počítáte kalorie, i když si je prostě nepočítáte, tak je potřeba si tam navýšit minimálně o těch 500 kalorií více, protože to kojení je energeticky výkonnější pro to tělo a je potřeba mít větší přísun energie, ať to máte prostě i v tom mlíku, ať tam je ta kvalita. Dále bych vám chtěla říct, co se týká motivace. V období 6 nedělí nemůžete vlastně dělat vůbec nic, takže se můžete zaměřit na tu zdravou stravu. Máte 6 neděl, abyste si nastudovali, co jsou to zdravé potraviny, co máte jíst, co nemáte jíst, co jsou to makroživiny a jak vlastně to funguje, jak funguje tělo. Tohle je velký kámen úrazu, hlavně pro ty, kteří se naučí plánovací jídelníček v kalorických tabulkách. Oni začnou, jeden den se jim povede naplánovat, tak ať mají všechny kolečka zelené, druhý den možná taky a třetí den už jim tam svítí všechno červené a oni se na to vykašlou, protože si neví rady. To znamená, že neví, co mají jíst ráno, odpoledne, večer. Za mě tohle je úplně prostě neřešitelné a opravdu se na to vykašlete. Zvažte, jaké jídla jsou zdravá, co máte rádi a podle toho si udělejte vyvážený jídelníček. Můžete si udělat nějaký zdravější moučník, můžete tam zařazovat nějakou zdravější mouku, anebo prostě si udělejte nějakou zdravou mísu. Já jsem vlastně jedla 5 jídel denně, měla jsem snídani, svačinku, oběd, svačinku a večeři a vždycky jsem se soustředila na to, ať mám kvalitní, pestrý, vyvážený oběd a večeři a samozřejmě, ať mám energetickou snídaní. Většinou jsem volila ovesné vločky, dělala jsem si z toho kaši, potom jsem si tam dělala i livanečky, míchaná vajíčka, na svačinku jsem volila ovoce nebo ovocné smoothie, různé takové tvarohové svačinky, oříšky. Na oběd jsem zase měla kuřecí maso, risotto, špagety si můžete udělat ve zdravé variantě. Já myslím, že tady v té knize je taky plno receptů, které jsem si dělala právě v období, kdy Kristiánek byl ještě docela dost malý a já měla plno času na vaření, protože mi spal několikrát za den. Takže se můžete podívat. Co se týká toho cvičení, tak já jsem začala až po té 6 nedělce
kdy mi vlastně můj lékař sdělil, že jsem úplně jako v pořádku, nemám žádné problémy a mohu začít s postupným cvičením. Tak, určitě vám doporučuji po porodu nebo po té 6. nedělce, než začnete s tím cvičením, zajít k fyzioterapeutovi, který vám udělá diagnostiku vašeho pohybového aparátu a stanoví vám, zda máte diastázu nebo ne. Tohle je určitě velmi klíčovým faktorem pro to, abyste přizpůsobili tady tomu váš cvičební plán. Každá žena po porodu má diastázu, ale má to v menší míře, někdo to má více rozvinutější. Diastáza po tom porodu je vždycky 2 až 3 cm. V případě, že to je takhle malinké, tak se to samozřejmě takhle střebá a v případě, že je to více centimetrové, tak je potřeba právě tady pracovat s různým cvičením a i s tím fyzioterapeutem. Já jsem diastázu po porodu měla v té první variantě, když jsem měla 2-3 cm, potom se mi to samo smrsklo, takže jsem vlastně jenom posilovala ten střed těla a teďkom jsem teda bez omezení. Chtěla bych vám jenom říct, že posilování a toho středu těla je po tom porodu velmi důležité, protože je tohle vlastně ten střed těla používáte, když něco zvedáte ze země, když sedíte a pokud nemáte pevný střed těla, tak každý ten cvik děláte nesprávně. Musím říct, že mnoho holek třeba ani netuší, co to znamená ten střed těla, že tam máte prostě nějaké hluboce uložené svalstvo a že je potřeba tohle mít opravdu zpevněné. Taky je důležité se věnovat i cvičení na pánevní dno, které je po tom porodu docela dost uvolněné. A pokud máte teda už nějaký ten cvičební plán, tak určitě se nepouštějte hned do nějakých kardio cviků, protože vy se musíte postupně zotavovat po tom porodu. Přece jenom to byl náročný proces, který trval několik měsíců a ten proces po tom porodu taky bude trvat několik měsíců. Myslím si, že za ty 3 měsíce byste mohli mít zpátky svou původní váhu, ale bohužel to tělo za ty 3 měsíce nebude vypadat tak stejně jako před tím porodem. Můžete mít pořád povislou tu kůži, hlavně v oblasti břicha. Tady je potřeba věnovat hodně tomu cvičení velkou část a právě se soustředit na to, abyste měli pevný střed těla. Doporučuji vám také cviky anebo cvičební lekce, které najdete i na mém YouTube kanále. Můžete se inspirovat třeba i jiným cvičebním videem a jmenuje se to Pilates, které jsou právě zaměřeny tady na to svalstvo. Já jsem měla Pilates hrozně ráda a zařazuju to i teďkom, když si chci třeba tak trošku odpočinout, když jsem docela více unavená. Potom postupně, jak už jste si jistí, že zvládnete trošku víc toho, tak si samozřejmě můžete i zacvičit trošku na té vyšší intenzitě. Já jsem takové ty kardio tréninky zařadila zhruba po těch 3 měsících, kdy jsem si troufla navštívit první skupinovou lekci, která byla vlastně ve formě kruhového tréninku a potom už venku bylo i léto, tuším, že asi jo. Kristiánek se narodil v lednu, takže já jsem celou 6. nedělku byla zavřena doma, protože venku byly mrazy a to bylo pro mě hrozné. Já jsem se tak nudila, takže jsem vlastně věnovala čas i tomu jídlu. A v únoru jsem konečně vyrazila na další procházky, které jsem taky zařazovala do svého denního pohybového programu. Denně jsem nachodila těch 10 000 kroků, takže jsem měla i nějakých těch 12 kilometrů, 10 kilometrů. Kristiánek spinkal několikrát za den, jak už jsem říkala, že už jsem měla teda víc toho času, tak jsem pořád jenom chodila a večer jsem si udělala takový cvičební program pro sebe, kdy vlastně jsem 30 minut cvičila a věnovala jsem se tomu středu těla. Takže do toho leta jsem opravdu dost zhubla, protože mi právě v tom pomáhla ta aktivita a i to kojení. Já jsem mu kojila zhruba tak půl roku a potom už jsem přestala. Měla jsem k tomu nějaké osobní důvody a
v letě už jsem zařadila právě i to bruslení, běhání, pořídila jsem si takový ten sportovní kočárek Thule a s tím jsem právě dělala i ty sportovní aktivity, takže pokud nemáte třeba k dispozici i nějaké hlídání přes den, tak určitě můžete cvičit a zařazovat takové sporty i s tím kočárkem. Tak, já myslím, že jsem vám asi řekla tady všechno k tomu. No a teď už se dostáváme k té stravě, která je za mě opravdu klíčová, je důležitá. Tady tohle je otázka samozřejmě i toho, co vy preferujete za potraviny. Každý z nás má jinou preferenci stravy, někdo je vegetarián, někdo prostě jí všechno, někdo v omezené míře, takže zase to tady vezmu jenom okrajově. Když se pustíte teda do té zdravé stravy, tak nejprve doporučuji si sepsat, jaký je váš aktuální stravovací režim. Já to tak dělám, když tvořím jídelníčky. Klientky mi třeba napíšou, jak se stravujou v jednotlivých dnech a potom si ty dny naťukám do kalorických tabulek a ještě předtím, než to tam dám, tak si samozřejmě vypočítám jejich bazální metabolismus, jejich kalorický denní příjem, kde tam je zahrnutá i ta jejich aktivita a potom si to tam naťukám a zjistím, že vlastně ta klientka se pohybuje dokonce i pod svým bazálním metabolismem a stravuje se takhle dlouhodobě, takže určitě to nevede k ničemu dobrému a proto tady nastane to, že nemůže zhubnout, protože má zpomalený metabolismus. Takže doporučuji si to tam určitě naťukat, možná, že někdo bude překvapený, že se taky stravuje špatně a pohybuje se v rozmezí toho bazálního metabolismu. Doufám, že to tak nebude, protože pro maminky je hrozně důležité, aby měli opravdu ten kalorický příjem vyšší a aby dbali na to, aby měli kvalitní i to mléko, když kojí. Kdybyste náhodou potřebovali poradit s jídlem, tak určitě můžete využít mé osobní konzultace a nebo se můžete inspirovat taky recepty i na mém Instagramu. Já tady v oblasti té stravy na to kladu velký důraz, protože když si stanovíte nějakou tu pravidelnost, tak to tělo nebude hladovět a bude neustále ten metabolismus v pohybu, takže ho budete mít pořád nastartovaný a o to lépe vám půjde hubnutí. Takže tohle by měla být vaše priorita. Zkuste si třeba koupit nějaký zápisník, kde si budete předem plánovat jídla. Naplánujte si váš nákupní seznam, ať víte, co máte vlastně kupovat v tom obchodě, ať nejdete jen tak a potom nakoupíte úplné kraviny, které se vám ani do receptu nehodí. Většina z nich jsou třeba i sladké. A udělejte si doma i takovou revizi v potravinách, to, co už nepoužíváte nebo nejíte, tak dejte prostě pryč a nahraďte to tou zdravou variantou. V případě, že byste chtěli trošku více rozvinout toto téma, tak mi určitě dejte vidět do komentáře. Ráda vám tady natočím třeba i nějaké cviky nebo nějaké i to jídlo, ukázku nějakých receptů. Jsem otevřená úplně všemu a jak říkám, tohle video má už několik minut, tak nelze vám tady říkat úplně všechno do detailu. A ještě, abych nezapomněla, tak určitě mrkněte na můj YouTube kanál, kde mám pro vás skoro každou sobotu nové cvičení a myslím si, že to cvičení je opravdu efektivní. Je to cvičení, které dávám také na mé skupinové lekce, které mám každé úterý a čtvrtek, tak pokud jste z blízkého okolí, tak určitě přijďte. Ty cviky jsou hlavně na střed těla a jsou docela dost efektivní, protože je to potřeba posilovat. Tak já moc děkuju, že jste se dívali na video a doufám, že jste to zhlédli až tady. Za mě je to takové rychlé video, protože já vlastně jsem si tady napsala nějaké body a všechno tohle tady říkám z hlavy, nemám to ani připravené, tak doufám, že mi odpustíte nějaké takové ty moje vynechávky nebo moje zamyšlení a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak se mějte krásně.